Šefe, šefe, Rejžo, někde vyspíte? Ne. Já tady provádím nejpodstatnější část svýho řemesla. To se někdo má. Přemýšlím, jak natočit něco vtipného. Je takhle? A tak to nemůže být žádný problém, ne? Viděl jste v poslední době televizi? Dyk jsou tady všude. Ježišmarja. Z ústředí nám posílají nějakou krabici. To už se výpovědi posílají v krabicích. No tak na výpověď je to trošku těžký. Tak. Já to vysypu, ne? No tak z toho jsem jelen. Je to jasný, máme udělat střihák. No dobře, a ten špunt? Ne, bude se to vysílat na Silvestra. A jo, no jasně. Ale tohle jsem nikdy neviděl. No ne, to asi znamená, že se mají diváci umlátit smíchy. Tak já tam něco šoknu, ne? No. První pacient, prosím. Pozdrav pánbu, paní primářko. Pan Petr Plecitý. Prosím. Přání, problémy, potíže. Plno. Plno. Pane Plecitý, poslouchám. Počet příznaků. Plno. Připouštím příznaky blížící se pohromy. Příznaky, pane Plecitý, prosím, přesně. Přesně. Příznaky. Kalendář. Příznaky, přesně, prosím, předně patologické proměny. Pondělí. Průjmy, problémy pajšlu, puterý, potíže páteře, postupující paradentóza, platfus, paní primářko, prtek pic. Pátek, počínající pepka, postupné pitomnění. Pane Plecitý, potlačte poněkud představy. Přesněji, podle pravdy. Přestávám pít. Podle pravdy. Přestávám pít. Přesto. Přesto. Presto. Pianissimo. Promiňte, pitalština. Přesto potíží přibývá. Pane Plecitý, prostudujte pilně pravidla preventivní péče, pečlivé předstení, postačí... Telefon. Pardon. Primářka Pavla Pisklevá. Patriku Pusinko, poslouchám. Proč příště? Potvora přízemní. Patrně poslouchá pomluvy. Patriku, plánu, Patriku, pusinku, pátek popolední, pusinku. Proč posloucháte? Bude pífat. Pokračujte, prosím, prosím. Pokračujte, prosím. Polikám prášky. Prášky, panikařím, provázím pohnutě pohřby přátel a potřebuju poslední pomazání. Poslední pomazání, pane Plecitý, předčasné. Pane Plecitý, přijdete posledního prosince popolední. Platí? Perspektivné potíže, paní primářko. Příznivé. Pěkně poslouchejte. Pán po 50 polehává. Příšerná představa. Proč polehávat? Polikat prášky? Plakat? Potlačte pochmurné představy. Překonejte příkoří páchané přírodou. Pozvedněte prapor pokroku. Potvrďte pověst průkopníka. Pracujte! Perfektní prognóza, promptně provedu. Potlesk. No tak viděl. Že? Máste se? To máte těžký. Těžký jste vy. Ale šéfe, je přece Silvestr, ne? No tak bychom mohli ty diváky něčím překvapit, ne? Něčím, co třeba vůbec nečekali, ne? Aby je neklepla Pepka. Pepka v krabici nebyla. Nabíjím tříštivým. A pal... Klárová krála. Na klavír hrála, prosím, logopedie.
Ale já vám nerozumím. Suché list. Další. Raz, šest, jasný. Dobrý den, pane doktore. Pohněme, nemám příliš mnoho času. Vy jste si mě pravděpodobně asi pozval kvůli tomu, že jsem mluvčí na tý firmy a že teda nemám asi dobrou mluvu, že mi není tolik rozumět. Asi, ne? Na to se vyprdněte. Pojďte si, já mluvím taky jako prase, ale jde o jinou věc. No počkejte, ale tak rychle, já mám čas, za to peníze. Čas jsou co? Peníze. No, podívejte. Vyšší místa. Nelíbí se jim vaše logo. No to, jako název jeho firmy. A co je špatného na názvu Cermatifnet? Prosím? Cermatifnet. Jak jste to říkal? Cermatifnet. No, podívejte, když vás tak poslouchám. No, nakonec. On to není tak špatný název, víte? No. A já ven. A vy jste byste viděli neslopenku? Ven! Přece nemůže být všechno takhle blbý. Ťuky ťuk. Dobrý den, pane doktor. Pardon. Prosím vás. Mohl byste tu moji vránu odnaučit hráčkovat, víte, nám to fakt ale děsně vadí. Dneska ne. Dneska je středa. Odnaučují hady sykavky. Chyťte mi čtvrtek, to dělám vrány. Počkejte, mě by se to možná hodilo spíš v pátek, kdybychom mohli, víte, Maruš? Pátek ne, to dělám slepice. Může. Je všechno takhle blbý? Jo. Je to výborný a na žalobu. Mně se to začíná líbit, šéfe. Můžu? Mně už je to jedno. Zelená. Kolečko. Slunečnice. Ale. Ale o mě přeci nejde, pane doktore. To moje žena trpí utkvělou představou. Ale to je u každé ženy normální, pane René. Ano, ale ona trpí utkvělou představou, že je maková panenka. No, když to není nic horšího. Nic horšího? Víte, co to je každý večer si z těch zbytků vlasů vymodelovat na hlavě tykadla? No, ale... Že si počuji po každé z filharmonie frak? No dobře, ale to jsou maličkosti. To vyváží ty krásné večery plné něhy, polétávání v oblacích. Jo, ale že si potom 14 dnů vyklepávám z křídel mak, to je každému jedno, že? Naschledanou. Dobře, no tak další. Pan Vochomůrka. Čověče, proč tam nejsou namíchaný takový smíchy? No ne, smích zachrání tu největší kravinu. Šéfe, co já bych pro vás neudělal? No. Chcete smíchy? No. Budou smíchy. No, smíchy. Smíchy. A je to. Ne. O Vladimírovi Menšíkovi toho bylo řečeno strašně moc a já si troufám k tomu ještě připojit, že to bylo, on byl poslední číslo komika a první číslo přírodního úkazu, protože jeho energie byla nezničitelná. Jeho manželka s dětma odjela, on zůstal doma sám, lehl si do vany, dal si tam horkou vodu, bubliny až po krk a tak jako, když je mi tak zvenku teploučko, tak si dal polárkový dort, snědl ho, udělal si takový příjemný milie. Pak říkal, Argot, když jsem doma sám, co kdybych skočil do smokingu a vyrazil trošku do světa? Tak se navoněl, skočil do smokingu, vyrazil tenkrát do televizního klubu na nábřeží, to je v tom místě, odkud se fotografují Hradčany, že? Tam, kde je to panorama. A přijel tam taxíkem, zaplatil taxikáři, tam jsou asi 4 schody nahoru, vystoupil na jeden schod, na druhý, na třetí, na čtvrtý, vzal za kliku, zakop o ten poslední a pustil to do kalhot. Ten polárkovej dort. Pustil tu kliku, otočil se a šel na nábřeží. Půlky pevně semknutý. Že? Teď věděl, že do taxíku nemůže. A že ho čeká cesta pěšky z nábřeží až na sídliště Lhotka. Byl ve smokingu odpoledne, že jo? Takže lidé na něj volali, snažili se k němu běhat a on jim říkal, nechoďte ke mně, my filmujeme. Nepřibližujte se, zkazíte nám záběr. A takhle vlastně tímhle způsobem došel až na tu Lhotku,
strhal ze sebe ten smoking, vlezl si do vany a když tak ležel v těch bublinách, tak říkal, Margot, ta představa, že ležím v bublině odpoledne a někdo za mnou přijde a řekne, Láďo, nechtěl by si skočit do smokingu na voněce, jet na nábřeží a tam se podělat před Hradčanama, já bych si myslel, že je to blázen a ono to jde. To jsou oni? Jo, jo, Rejžo, to jsou oni. 15 smíchařů, jak jste si přál. Jo, humoru zdar, mládeži. Jsou to profici? No tak smát se snad umí každej, ne? Fajn, tak já to pouštím. Vážení přátelé, a já u nás ve studiu vítám opravdovou raritu. Její pan Antonín Šlukvajs, silný a náruživý kuřák, který ve svých 105 letech, neuvěřitelných 105 letech, tedy v době, kdyby se mohlo zdát, že je to zbytečné, přestal kouřit. Ano. Pane Šlukvajzi, já vás tady pěkně vítám a hned se vás zeptám. Vy jste začal kouřit v kolika letech? V 15. Ano, to je pěkné. To znamená, vy jste denně vykouřil... Ano. Vy jste denně vykouřil kolik cigaret? 40. No tak to máme měsíčně. 1200 cigaret. Aha, takže za rok? 14400 cigaret. To znamená, že za 90 let vašeho života by to dělalo... 1 296 000 no. Cigaret. Takže při dnešních cenách by to bylo nějakých 2 592 000. To už je na slušný pohřeb. Pane Šlukvajs, halo. Šlukvajs, pane Šlukvajs, halo. A je, no tak to je zlý. Nevadí, nic se neděje, já vás teď naučím se smát. Tak já to pouštím. A začneme pěkně od začátku. Chacha. Heche. Chichy. Chacha. Heche. Chichy. Probereme si pěkně základní lekci, tedy za A. Je nutno pochopití, v čem vtip vězí. A tím se za B doberati, čemu je se smáti. A za C, co následuje, co? No, veselý, co? Veselý, co? Ma, i, ha. Správně. Opakujte hezky po mně. Ha. Ha. Že vám to jde, Rory. Díky Rejžo. A teď to zkusíme zdvojit. Ha, ha. Ha, ha. Výborně. A Triola. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Aha, no, dobře. Tak jinak. Zkuste, jako byste se chtěli rozkašlat, jo? To ne. To je tuberkulózní stanice. A to ne, to je na moje stílí, tohle to. No, to je přesně ono. Takže tuhletu situaci si vždycky vybavíte, když po vás budu chtít, abyste se začali smát, jo? Díky moc, díky. Ano, vážení přátelé, vítám vás u sledování velmi oblíbeného pořadu Řemeslo se dědí z otce na syna. A po roce, jak jsme si slíbili, u nás vítám syna slavného pěstitele ořechů, pana Vilemína Jaderka juniora. Dobrý večer. Jenom připomínám, že váš ořechový sad je největší v celé Evropě, že? A jistě vám dědictví dělá jen samou radost. No, to ano. No, takže vy jste nám přišel říct, jak se vám po roce daří ve vašem oboru, že? Tak já nejsem typický sadař. No, tak to nevadí, to se časem všechno naučíte. Já jsem spíše řezbař, umělecký řezbař. Začal jsem tím, že jsem některé stromy dal pokácet. Ano, to je typické prořezávání, že? Ty suché, nemocné já a napadené. Já jsem je dal pokácet všechny. To ne. Ano, a vyrobil jsem z nich tyhle ta ramínka. Vy jste barbar, chlape. To jsem rád, že se vám líbí. Takové ramínko z ořechu už něco vydrží. Vy pláčete? Tak
moc. Tak to už přestává všechno. Zavolejte mi kuchaře. Co je jako? Co to má být? Co je jako, co? To je polívka. No tak to vidím, že to není šoulet, ale co to v ní plove? Plove, jo. Furt plove. To je vodoměrka. Ale to já nemyslím, já myslím, co je to přímo v té polévce. Ty polívce jsou vlasový nudle. A? No dobře. No dobře. Tak mi doneste pivo. Pivo. Tohle mám odníst. No to už dejte pryč. No tak. A ty špagety ruší. Nějaké přání, cukrovinky turecký med, lentilky. Dobrej den. Malý br... No, nevím, nevím. Ovšem náš zákazník, náš pán, že? Tak dobrá. Ale ne... Na vaše zdraví. Ne, tohle... Malý br... A rozumím, ještě do druhé nohy. Já vás mít doma. No, prosím. Pozdíšte. Ještě nějaké přání? Malý bůl. Nekřížte na mě, nedýchejte. Buďte rád, že vám vůbec nalévám. Tu tačičku dolů, prosím, z pultíku, ano? Malý bude mít narozeniny jedno lipo. Sen! Sen! Šefe, šefe, tak co? Rudy, je to na Pulitzerovu cenu. Jak vy to děláte? Elektrický šoky? Ne, no prostě mají smysl pro humor. Fajn, no tak jedu, jedu, jedu. Milé děti. Ne, nemůžeš strašit hned na začátku. Ne. To až nech na mě. Teď vám bude vyprávět pohádku Strejda Poloček. Dobrý večer. Tak podívejte se, chachaři. Představte se, že když u nás na Bunkovsku tu, ja, bylo taky królestvo, ja? Królestvo je království. Królestvo je království, no. A v tým królestvě žil król, ní, jak to tak bylo vždycky, a ten měl jednu dcere, no. A do tego królestva ní, jak to tak bylo, přilečal smok. Ja, moment. A co? Smok je co? Že ty neznáš řeči, to je fakt těžké. Ty nejseš moc študovaný teda. Nejseš tak co to je smog? No smog je drak. Dobře. Smog je drak, jo? Můžu se ještě něco zeptat? Proč říkáš pořád ní? Teď jsem ti to povídat. Podívej se, my jsme menšina, jo? Tak říkáme ní, protože to znamená česky, kdybych ti ho přeložil, tak to je ano, ale taky ne. Se sichrujeme, můžeš si vybrat, jo? Dobře. Tak já bych si vybral toho draka, smoka. Smok, no. A teda se představte. Přinečou tam ten smok a ty dvům zežerou všichni ty džouchy, co tam na ty Jabunkovsku byly. Ja? A už jich tam všichni zežraní. Od těch v kopcách to ležalo všechno tu. A ty báby se, no strašně to. A zbyla Anita, dcera tego króla, ja? No, no. A ten król vypísal taký konkurs, jakože kdo tego přijede, jak do tego smoka zabije. Tak přijechali šaci s pancířami, taky plechové střínce a z čáce přijechali. A tego, a wszyscy jako na tego, a ten smok przysiadł, a zeżrał ich z tym plechem. Także się przygłosił taki synek, taki pastyż łodłowiec, taki Juras Podgronia, że jako tego smoka zabije, ale że potrzebuje ku temu pytel grochu, rozumiesz mi, ja? Nie? Co? Hra. No, no. Hra. No, abych tu nie był za głupiego. Pytel grochu, a pytel soli.
Takže on pětr grochu, pětr soli, zanius to před te pěčáre, kaj měškou ten smok, ja? Vysypou to, zmíšou to, ten sol s tím grochem dokupy, ja? Smok vyloz ráno, víš, bud, a groch tak se nažrou, zežrou to všechno. Od tej soli se mu chtělo pít, tak se mu do potoka, nachlastou tej vody a začínou mu to pinčnět v duchu, pojďte, ja? Pinčnět v duchu, pinčnět v duchu! Ten groch a prasknou, no. A od tého času na Jabunkovsku nimo mi smoká, a? Ale mož smok, v Třincu už mož smok, v Karvinej mož smok, v Ostravě mož smok, v Havlíčkově Brodě mož smok, v Mostě mož, naším hostem byl Bronislav Poloč, Ústí nad Labem mož smok, Pardubica mož smok. Můj broučku, střevíčku, tak já jsem byla na tom ultrazvuku a všechna vajíčka jsou v pořádku. Ano? Já se tak těším na ty naše larvičky a pak z nich budou kuklínci a potom... Počkej, mámo, kolik jich je? No, 1728. Já jsem tak šťastná. Jsi taky šťastný, táto, co je? Jak já to všechno uživím? Tato, nebuj. Třeba nám je zase sezobné kost. Nabrusil jsem si na hornom konci. Nabrusil jsem si kostu. Stop. Máš rozum. Červená, víc stojím. Se to vyšší, než jsem tě malým přijel. Netykajte mi, já jsem ve službě. A ukažte mi vašu lékárničku. No co tady a teď? No vy se krutíte, ale vy se z tého nevykrutíte. No tož dobré, no tož podrž mě kolo, ne? No netykajte mi, já jsem ve službě. Co nepusím. A zavří oči. Co jste zblázní, ne? Toto je lékárnička. Však Lexis? Však žlek. No tak. Nabrůsil jsem si na hornom konci. Netykajte mi, já jsem ve službě. Tak další. Pardon, tam už nikdo není. No tak vy, no, tak jděte. Dobrý den. Já jsem si pro vás připravil... A to je nám jedno, mluvte! Paní baronko, již za vámi kvačím, jen co na hlavu nasadím svůj Já to opíšu. Paní baronko, když za vámi kvačím, jen co si nasadím tu pokrývku hlavy, jenž se černá a připomíná cindril. Dost, chlape. Cindril. Kam vy jste si vlastně podal tu přihlášku? Na Národní. A víte, že s tímhle můžete tak maximálně na logopedii? No, jestli je to v Praze... Dobrý lidi. A je to v kabeli. Vy byste se tím mohli živit. No taky, šéfe.